trčíme na fleku. Lidi tady v baráku jsme učiněná chudoba. Všichni mají peněz jak šlupek. Kamaráde, ty jsi samá ženská. Oni, když někoho nenávidí, tak na něho pošlou to kouzlo džuju. Čendo, jde o všechno. Takovou příležitost máš jenom jednou za život. Já to teda beru. Tak to vidíš, maminko. Chlapec se nám chystá mezi lidojedy. Vaší bledou tvář, prosím. Samo ministerstvo ho posílá do Afriky jako vrchního doktora do mezinárodní nemocnice. Pane doktore. Aby nám ho pak nějací hotentoti připortovali k mučednickému kůlu a sežrali. Tak hele, buď se ten tvůj moula pamatuje a bude jako pištělák, anebo má smělo. Jo, mamba není žádnej slepej. Je ti špatně, Čeněčku? Tadyž někoho kousne, jak to má spočítaný. Když mě požádáte, abych se stala vaší druhou matkou, věřte, že neodmítnu vám ne, pane doktore, vám ne! Kousla ho do palce levý nohy, nezaváhla ani na okamžik a tou mačetou si usek nohu přímo pod kolenem. No jenom, že ona není jedna, oni jsou dvě, hlavně maminka, ta. Co to je, tato? Strašný.